Tohle jedeme kopec, Erka na kole, trojky do ulice. User joined your channel. Jeden chief G4, druhý G6, zbytek hill. Nitrolí, že? Jedu agro, jo, nemají, jo, jenom Bčka mají. Chief, druhý, E3, Erko, nevím, Erko, zbytek kopec, spodek, tohle. Ještě jenom ty Erka, jsem se na to ty trojky chci se mnou. Třetí Erko. Tady na tom třeba. Vůdský kladáček. Tady si dostřelé tohle, že jo. Kdyby náhodou tam nějaká 277, to ne. Na nás na tom hillu. Budem hrát ten hill. No, ale nejsem si jistý, že ten chief už nepadl nějaký už za ním, jo, protože já jsem tam před docela pozdě, bych řekl. No. Tady nemám ani jedno to Erko, ale tři mám tu. A učím se někdy počítat. Kromě jich fakt jsem to nebyl potřeba. On za Germany Yara Griffin, že jo. To já, pozice ne. tady a tady. No, ne, jako seš jeden ze tří, který neposlouchají, no neumíte si říct, jako nemáte mikrofony, no ty no. Jako. No, kopec prázdný, úplně Julička, jo? Hm? Jsem první Jirko, který za... tady je loka, vlastně na té pozici, který mám, tak drž hubu, vole. Já jako jsem tam druhý. Ty sedíš, kde máš? Tady sedíš, kde máš? Já sedím tady, kámo. Hned jako první Jirko, který přijelo.